Nepochybně chápete, proč jsem tady. Nevím, čemu mám vděčit za tu čest. Já vás varuji. Nezahrávejte si se mnou. Donesla se mi šokující zpráva, že hodláte uzavřít manželství s mým synovcem, panem Darcym. Vím, že to není pravda. I když mu nechci ublížit a považovat to za možné, i hned jsem se sem vydala, abych řekla svůj názor. Když je to nemožné, pak nevím, proč jste se sem vydala. Abych se dozvěděla opak. Váš příchod to jen potvrzuje, pokud taková zpráva existuje. Pokud? Vy předstíráte, že o tom nic nevíte. Co pak jste to horlivě sama nešířila? Nikdy jsem to neslyšela. Můžete říct, že to nemá žádné opodstatnění. Nepředstírám, že budu vůči vaší výsosti stejně upřímná. Můžete mi položit otázku, na kterou odmítnu odpověď. Přednesl vám můj synovec nabídku k sňatku? Vaše výsost to sama prohlásila za nemožné. Pan Darcy je zasnouben s mou dcerou. Co k tomu teď řeknete? V takovém případě nemůžete předpokládat, že by požádal o ruku mne. Sobecké děvče. Tento svazek se plánoval již od jejich dětství. Vy si myslíte, že ho zhatí žena nižšího původu, jejíž vlastní sestra po útěku z domu skončila ve skandálním manželství, kterého bylo dosaženo na náklady jejího strýce? Dobrotivé nebe, to mají být duchové Pemberley takto zneúctěni? Řekněte mi popravdě, jste s ním zasnoubená? Nejsem. Slíbíte mi, že nikdy takové zasnoubení neuzavřete? Ne. A jistě tak nikdy neučiním. Urazila jste mě všemi možnými způsoby a já už nevím, co bych vám řekla. Musím vás požádat, abyste okamžitě odešla. S Bohem. Nikdy v životě se mnou ještě nikdo takhle nejednal.